Já samozřejmě tu kvalitu vidím a chápu jako velmi rozdílnou. Nicméně si myslím, že je nezbytností, aby jsme si uvědomili, že rozhodčí není stroj, že rozhodčí je lidský prvek, který do hry patří, proto ten fotbal má takové kouzlo, jaké má. Vzpomeňme si jenom na včerejší rozhodnutí v zápase Real AC Milan, kdy z jasného offsideu padl gól, nikdo se nad tím nepozastavuje, je to lidské pochybení. Kdybych se vrátil k našim českým rozhodčím, jsem schopen tolerovat jakési lidské pochybení, nejsem schopen tolerovat jakési tlaky na rozhodčích od funkcionářů klubu a jestliže se prokáže jakýkoliv tlak na rozhodčí vyšší než jakýsi únosný rámec, tak jsem jednoznačně pro to, aby tito rozhodčí v těchto soutěžích profesionálních nepůsobili.